21. vlastně letecká základna je právě ta elitní základna v České republice a já tímto způsobem i začínám své cesty po všech posádkách v České republice a chci navštívit všechny. Tak já jsem se samozřejmě seznámila s celým objektem, to znamená jak s bezpečností, zabezpečení celé základny, samozřejmě tak z hangáry, samozřejmě z letadly, které jsou zde umístěny, samozřejmě s hotovostní službou, jakým způsobem zde vůbec funguje komunikace ze strany až od NATO daných příslušníků, jakým způsobem v podstatě přes nás mohou přelétat letadla, jakým způsobem je zde opravdu zabezpečení, pokud by se jednalo o případnou hrozbu a další věci. Tady mohu sdělit, že jsem velice potěšena, jakým způsobem je to zde opravdu nastaveno. To zabezpečení našeho vzdušného prostoru je opravdu veliké. Tak mě velmi příjemně potěšila jedna věc a to se často nestává, kdy právě na této 21. letecké základně máme divizi samotnou opravářů, kde vlastně kolegové vojáci, ale samozřejmě i civilní občané, jsou to většinou zaměstnanci tady z okolí, v okolí Čáslavy, sami opravují naše letadla. V tuto chvíli se zde budeme samozřejmě v dalších letech dívat na nákup například radaru nového, který by zde samozřejmě mohlo být potřeba, ale toto jsou věci, se kterými já se teprve budu ještě seznamovat i v rámci těch velkých zakázek, které mi leží na stole a které jsou součástí takzvaného akvizičního plánu až do roku 2020, ale samozřejmě tato letecká základna je jejich součástí. Tak já jsem již i celému vedení generálního štábu naznačila tento týden, kdy jsem se seznámila téměř se všemi generály vedení generálního štábu, že vánoční svátky všem vojákům ponechám a chtěla bych jim i vaším prostřednictvím popřát krásné Vánoce. Já bych ráda věděla i některé posádky a ty bych určitě chtěla navštívit ad hoc. Samozřejmě mé další cesty povedou například na Univerzitu obrany, protože tu bych určitě chtěla vědět, samozřejmě pojedu do Vyškova a co se týče návštěvy posádek v České republice, tak chtěla bych je stihnout během 2 let, pokud samozřejmě zůstanu v té funkci a to nejdéle do 2 let a chtěla bych je opakovat.